Dobrý večer. My jsme Srnky a vítáme vás na našem představení Srnky. Během dnešního představení můžete běhat po lese. Je tak soustředěná. Kdyby to byla slečna Sobová, tak tady nejsem. A kdyby moje matka, tak já taky ne. Mně je to jedno. Co zázrak pověří? Vypráví mi o svém utrpení. Chtěl jsem vždy dostavit, abych zahynul na dálnici. A vidíte? Žiju. Já nechci tlačit, ale už byste nám snad mohli říct, proč jste sem přišli. Ale už po druhém tanci začíná být orchestr nějaký nervózní. A znovu, a znovu, a znovu vládnu jí jako všem těm daňovým poplatníkům.